kukutík. Ty? Box! Pojď. A nedatahuj se pod tím. Takže báčnej. No bez? Pojď. Pojď dalo. Pojď. Nepojď. Nepojď. Kaputas. Tapi. Že jsem jej zabil? Že je to tak? Myslíš si, že jsem jej zabil a ztratil tak ty hodinky? To jsem neřekla. Ne, ani si nemusela. Někdo je už, Johne, uškrtí. Yeah.